Zdravím vás z Kobeřic a vítám vás u sledování Kobeřických minut. Ve dnech 10. a 11. října se konaly volby do obecního zastupitelstva. V naší obci byly voličům k dispozici dva volební okrsky. Volilo se v jídelně základní školy a v obřadní síni obecního úřadu. V naší obci se voleb zúčastnilo 1361 občanů, což činí 51,02% oprávněných voličů. V prvním okrsku přišlo k volebním urnám 681 občanů a v okrsku číslo 2 680 oprávněných voličů. Nejvíce procentních hlasů získala KDU-ČSL, a to v prvním volebním okrsku 25,03% hlasů a ve druhém 27,63% odevzdaných platných hlasů. Druhá skončila Demokracie, pro niž hlasovalo v prvním okrsku 23,72% voličů a ve druhém získala 21,40% odevzdaných hlasů. Do zastupitelstva byli zvoleni Křesťanská a demokratická unie, Československá strana lidová, pan Jašek Hubert, inženýr Kraut Petr, magister Josef Werner a Drastík Pavel. Za demokracii inženýr Lukáš Kubný, inženýr Pavel Bernard, pan Jaroslav Kocur, inženýr Gerhard Kubný, za kandidátku zdravého rozumu magister Tomáš Kubný, Libor Ziegel, za nezávislé v Kobeřicích magistra Anna Tošerová, paní doktorka Ludmila Domonkosová, za nezávislé občany Kobeřic inženýr Jiří Oberher a pan Milan Halfar. Za stranu svobodných občanů paní doktorka Jana Švarcerová. Všem zvoleným zastupitelům blahopřejeme. Burčákový pochod, dříve organizovaný klubem českých turistů, měl letos již 38. pokračování. Zájezd na letošní burčákový pochod pořádal inženýr Josef Baránek z ulice Slezské se svými přáteli. Během jízdy autobusem na místo pochodu vládla výborná nálada s ochutnávkou různých pochutin a dobrého pití, a to i přesto, že to bylo brzo ráno. Po dojezdu do Milotic, kde začínala trasa pochodu, se účastníci mohli dát na putování v délce asi 12 km nádhernou krajinou. Cestou přes vinohrady si pochutnali na letošním burčáku a také na skvělém víně místních vinařů. Po absolvování náročné trasy si všichni jistě odpočali při výborné živé hudbě. Samozřejmostí bylo také bohaté občerstvení v podobě místních specialit. Další ročník burčákového pochodu se vydařil také díky skvělému počasí a účastníci se opět těší na ten další a věří, že zažijí spoustu legrace, pohody, ochutnají dobrá vína a také čerstvý burčák. Každý týden jsou zváni do klubovny místní složky Slezského svazu invalidů, převážně občané v pokročilém věku, do klubu zralého stáří. Ten probíhá vždy ve středu v dopoledních hodinách a začíná o 9:30. Naše záběry jsou ze středy 15. října. Klub zralého stáří je společným projektem místní složky Slezského svazu invalidů a občanského sdružení Doma. Každou středu se scházejí zájemci o tuto službu v klubovně Slezského svazu invalidů, kde se setkávají se svými vrstevníky, aby probrali nejnovější události, které se nejen v naší obci udály. Do klubu zralého stáří může přijít kdokoliv a nemusí být členem žádné složky. Jde jen o to mít zájem se setkat s dalšími lidmi. V současné době se v tomto klubu scházejí převážně ženy, které by jistě uvítali mezi sebou také muže. Tak jako každoročně provádějí místní zahrádkáři moštování ovoce. Nejinak tomu bylo i letos. Každoročně zvou do moštárny děti mateřské školy. V minulém vydání Kobeřických minut jsme viděli reportáž z moštování s dětmi mateřské školy z ulice Školní. Tentokrát moštárnu navštívili děti mateřské školy z ulice Slezské. Na názornou ukázku toho, jak se moštuje ovoce, se děti hodně těšily. Postup moštování ovoce jen tentokrát ochotně předvedli dlouholetí členové místní složky zahrádkářů, pánové Halfar Kurt a Josef Kamrát z ulice Mírové. Děti obdivovali, jak se jablíčka, která si donesli, mění na lahodný mošt.
Na moštu si také velice pochutnali a navíc od přítomných zahrádkářů obdrželi malou sladkost. Ochotným zahrádkářům děti mateřských škol velice děkují a těší se na další podobné akce. Zahrádek. Tak děti, my vás tady mezi námi vítáme a děkuji, že jste nám přinesli takové hezké jablíčka. A my vám za to uděláme z těch jablíček mošt, který bude sladký, dobrý a pochutnáte si, ano? Tak ještě jeden tady dárek. Tak děti, my vás tady vítáme, je to můj kolega pan Kurt Halfar, já jsem Josef Kamrát. Děláme tady v moštárně, moštujeme pro místní občany, pro vaše tatínky, maminky, kdo si tady přijde s jablíčkama nebo hruškama, tak mu to vymoštujeme, uděláme mu mošt a to si každý vezme domů. Když nám přinese jablíčka, jak je tady to vidíme, tak já je vezmu a zvážím, aby jsme věděli, kolik váží a kolik bude toho moštu. Teďka to je takové zaváží. Zavaží, ano, to se posouvá takhle se to. A jak se to začne hýbat, ano, takhle, tak to je zváženo. A víme, že to je 15 kilo, ano? 15 kilo. 15 kilo. Ano. Dnešní vydání Kobeřických minut končí, budou následovat textové informace a já vám za celý kolektiv, který tento pořad pro vás připravuje, děkuji za pozornost a těším se opět u dalšího vydání.